Poslední kolo Artura. Hezký spodek. Hogy megindul hármakkal tüsség! Most! Hármakkal! Most! Gyerjél bele hármat! Csak dobd el a hármat, bajó balra! Igen! Tovább! Gyerünk, baltás, dob fel egy kicsit, húzd meg fel! Igen! Tovább! Gyerünk, tüsse! Fönn vagy! Andrián, frissel! Fejes sor! Sokat tüssel! Gyerünk, mozgatom, ott az első! Zatlač do prvozvortu. Arture, boxuj, už se ti balí se. Dobře, a ještě, pokračuj. Arture, přejím spodek za hák. Hezky. Utolsó, gyerünk! Zadní spodek, přední hák, Artur. Gyerünk, ütő! Gyerünk, ütő! Meló! Üssél, gyerünk! Ještě. A na hlavu. No boxuj! Nepušť ho! Dělej, bij ho, Artur, bij ho! Üss ki magadat, gyerünk! Hezký spodek, ještě, jdi! Jdi, Artur! Zadní hák na hlavu. Stop! To je ono, Arture. To je kurva ono. Takže viděli jsme ruční urinku, což pro vás, kteří nechodíte pravidelně na box, asi nic neznamená, ale znamená to pro rozhodčího ringového, že trenér tento duel vzdal. Takže ještě si počkáme na oficiální verdikt. V tomto duelu vítězí borec z rohu červeného.